Tiskaři, prosím vás, tohle bude úplná mikročučka, mikro. Jeden zákazník mi psal, že jak jsem měl ty Eiffelovky v tom videu a já nevím co, že má průšu a že se mu to na tom nedaří vytisknout a jestli bych to nemohl zkusit vytisknout na průšově tak dále. Jako jo, mohl, teď tady mám nějaké průši na servis, to nejsou ode mě, ale prostě zákazníci mi se občas nosí průši na servis, takže tady byla kompletní oprava hodendu, ten byl úplně volný a tak dále, nějaké upgrady firmwareu a seřízení, prostě takový ten základní servis, někdy je to větší, někdy je to menší, tady hlavně byl teda, a to je asi nejčastější závada, v uvozovkách závada na průších, úplně volný hodend, takže to tam teklo všude, no, a tady byly ještě další věci, ale nejčastější závada na průšově je jenom blbě sestavený hoden. Nevím, jestli to tak jde už od průši, nebo jestli se zákazníci snaží třeba vyměnit trysku nebo heatbreak a prostě to nepřitáhnou za tepla, ale skutečně nejčastější závada, když řeším průši, je špatně sestavený hoden. To je celá závada. Jo. No. Takže jsem tam dal tisknout tady takovouhle Eiffelovku, vytiskla se moc hezky. Jo. A popravdě řečeno, vytiskla se relativně rychle na to, že to je taková obyčejná, jako myslím, není to kolik z Y tiskárna, 9 hodin 42 minut, jo, takže dá se říct slušný čas na takovou Eiffelovku. Fakt je vytištěná moc hezky, z nějakého PLAčka, tohle je nějaký obyčejný Esun Premium Line, jo. A hlavně si nemyslím, že na tom cokoliv je, jo, takže to není tak, prosím vás, že tisk Eiffelovky má rimr nějaký těžce vytuněný na průšově, jako na ostatních tiskárnách. Prostě standardní nastavení, jenom to chce rozumět tomu poměru mezi šířkou těch šprušlí a tloušťkou tahu a výškou vrstvy a tak dále. Čili tenhle soubor, co tu je pro průšu MK3S pro PLAčko, máte ke stažení pod videem. Ale jak říkám, ano, jestli někdo napíše, ježiš, proč tu dáváš ke stažení, to vytiskne každý. V podstatě souhlasím, ale jak říkám, člověk si někdy něco myslí, ona to není pravda. Tamhle je, vidíte, další průša na opravu, tam se bude ale měnit teda úplně celý extruder. To je 2.5, rozmlácená, s rozmláceným extruderem úplně na maděru. On je teď sestavený, ale... Takže Eiffelovku tam máte ke stažení, jinak na tom opravdu v podstatě zas tolik není, jo? A to je všechno. To je všechno. Jo, ještě vám ukážu, vykvetla mi mandarinka. Tady je ten, hele, došla voda. Tak si rovnou ukážeme zálivku, že to funguje, jo? Tady mám odstátou vodu nachystanou. Tak, táhneme špunt. Teď tam důlit vodu a koukejte na hada. Geta. Zbytek dáme tady Gagarinovi a levanduli. Tak, ať to není líto. No a tady, hele. To bude sklizeň, metráky. Takový hezký květ. No. To už je opravdu všechno. Takže díky, mějte se, kdybyste chtěli 3D tiskárnu sestavenou s českou podporou. Samozřejmě nejen bambulapku, ale hold bambulapky teď frčí. Tady třeba se mi zrovna na téhle dotiskla X11, to je PCABS od plastu Mladeč, jo, mám na testy PCABS, směs polykarbonátu z ABS, velice pevný, tvrdý materiál, jo, vhodný i na následné obrábění. Není tak tvrdý třeba jako polykarbonát logicky, ale zase prostě je to materiál namíchaný, aby si přinesl to dobré z polykarbonátu i z ABS. A vyžaduje, obzvlášť u takovýchhle plných výtisků, tohle je skoro plné, vyžaduje skutečně vyhřívanou komoru. A to tak jako, že 40 je málo, jo? To spíš tak 45 a víc. Jo? Takže bude brzo video, mám od nich i nylon, jo? PA Jet taky bude video. Tak třeba bambulapku, anebo
A nebo jinou bambulapku, ještě vám ukážu tady. Tady se zrovna tisknou, je to pootevřené, protože to peláčko, je tady horko. Chobotničky z multimateriálu, různě tady siždím zbytky. Čím je to zdrakatější, tím se to dětem víc líbí. Zrovna se zavádí nový filament. Můžeme si ukázat nějakou výměnu, lidi to občas zajímá. Já vím, že to je takové loučení, že to už je všechno a pak ještě 5 minut kvákám, ale to už je na každé, jestli se na to podívá nebo nepodívá. Tak. Teď si utře trysku, že občas se lidi ptají, jak to na té bambulapce vlastně a co to a jo a kam on dává ten filament, co si odstříkne a tak. Teď si utře trysku, takovou hrazdičku, tady na Transition Toweru si postupně rozjede větí filamentu. Tak. A už to pofrčí. Ani to nestíhám sledovat. Tak. Jedna vrstva v téhle barvě. Další vrstva v téhle barvě, vždycky jde po dvou vrstvách. Tak a zase výměna, která se stává z utření trysky, teď si cvaká filament, teď si ustřihl filament, naboural páčkou do rámu obrazně řečeno a teď bude vytahovat tu strunu, jo, vrací žlutou strunu, tak. A modrá jede. Jo. To navinování filamentu neustále vylepšuji. Teď to přejde přes hub, až sem dovnitř. Jestli se mi podaří rozsvítit světlo. No, už je tam, takže teď se bude první zpočátku pomalu, ale postupně rychleji vytlačovat struna, čistit tryska. Tak už to jede. Čistí nešetrně, ale hold, tak to je, už jede modrá. No a pak si zase utře trysku, vytiskne na Transition Tower, udělá 3 děbky modrou a zas. Hold, barevný tisk chce svoje. Jo, takže bambulapka z AMS. Co tady mám ten kolík? V létě, když se tiskne, už jsem to říkal v několika videích, ale proč, abych to jenom vysvětlil. V létě, když se tiskne, tady teď přes 30, když se tiskne s uzavřenou tiskárnou PLAčko, hrozí nebezpečí, že se to vevnitř přehřeje. Jo? Takže proto je důležité uzavřených tiskáren, když se v létě tiskne peláčko, otevřít dvířka, některé tiskárny na to přímo upozorňují. Já ještě nadzvedávám i to horní sklo, protože jedno z těch peláček mi měkne nad 40, už to měkne, jo? A teď je třeba v komoře 35, jo? Takže pro jistotu, jo, nějak se to prostě ucpe, jo? A právě přemýšlím, že bych vymodeloval a pro zákazníky, co do mě mají bambulapku, by to bylo zdarma k dispozici, jinak někde za 2 eura nebo něco by to bylo na Kultu. Takový jako rámeček nějaký hezký kolem dokola, 5 cm třeba, který by ležel na té tiskárně, to sklo by leželo nahoře, na tom by leželo AMSko a v tom rámečku by byly takové šoupací dvířka jako ventilační otvory, jak v autobuse, jo, šoupací okna, jo, prostě. Takže bych to tak nějak jako udělal, spíš ne, že by to bylo nutné, ale že jsem si říkal, že bych si na to třeba něco udělal. No. Tak a to už je opravdu všechno, takže kdybyste chtěli tiskárny na nejenom bambulapky, jo, P1S bude brzo video, tak kontakty máte pod videem Ender 3V2 Neo, Endery 5, Endery 5 Plus, D1 ještě pořád a samozřejmě bambulapky a
brzo možná některé nové typy, další nové tiskárny testuju. Jo? Takže díky, mějte se, ať vám to tiskne. A abych se vrátil k vodnímu tématu, s Eiffelovkou na průšovi fakt není problém, soubor máte ke stažení do průša sliceru pod videem, jo. Ale jak říkám, tam musí vytisknout každý.